My jsme se dneska přijali takovou neformální návštěvu, jo? My jsme se původně přijali jenom chlastat, protože toto je člověk, který nás sem pozval, tak dneska slaví 40 let svýho vzniku. Nicméně nás poprosil o to, aby jsme vám tady zahráli, tak my to samozřejmě velice rádi jsme udělali. Tak vám tady zahrajeme pár písniček, vyloženě skoro pár, protože budou možná dvě nebo tři. Možná se dočkáte ještě nějakého zajímavého překvapení v podobě toho, že tady aspoň z částí kapely Arakain, jo, si něco zahrajeme. Není to určitě vyloučený, jo. No, to je jedno. My vám teď zahrajeme výšičku, která se jmenuje Travička, jo, protože to je taková velice známá píseň od nás. Tak abyste měli nějakou radost a určitě někteří z vás tomuto druhu sportu určitě holdujete, jo, tak abyste to tady měli i s tou muzikou okolo, jo. Travička!
protože Mr. Rytmik je opilý hodně a odmítá hrát, jo, tak... Teď se rozhoduje o tom, jak dlouho budeme hrát, jo, asi.
těla, leská těla, do centra na slavníku, proto chodíme. Pivo těla, leská těla, my to víme, a tak se tam scházíme. Pivo těla, leská těla, do centra na slavníku, proto chodíme. Pivo těla, leská těla, my to víme, a tak se tam scházíme. Takhle, my vám teď zahrajeme poslední věc, jo, tady.